Ahoj, tak Uber Cargo Park už nám krásně funguje, podívejte se, teď nám tady přijede vlak, trošku se mi to tady ještě štosuje, ale už to není tak hrozný, naštěstí se daří docela to lifrovat tam i zpátky, i když teda vidíte, že zájem teda je velký a odváží to dřevo, což je super, protože toho mám docela dost na vývoz a děkuju za název, jestli jsem to ještě neřekl, nebo už jsem to řekl. Jsem nějaký zmatený z toho, tady máme Newman, tady už jsme dlouho nebyli, ale on už by se to trošku možná mohlo přejmenovat paradoxně na Old Man, protože toto je sice prapůvodní část města, kde jsme začínali, ale už to dávno není jediná část. No a my se přesuneme sem. A my se přesuneme sem úplně na jih, kde bychom udělali nějaký takový downtown nebo Newport, downtown, tak by to možná mohl být Downport, tak mě napadlo, čověče. Ani nevím, proč mě napadají takový zajímavý názvy, ale začíná se mi to asi líbit. Takže když jsme tady tak plácli, že to bude downtown Newportu, tak proč by to nemohl být Downport? OK, no a policies. Tohle to bude high-tech housing. Bude to encourage biking určitě a hlavně ale sustainable fishing, zajímavé věci tady jsou každopádně. Tax relief for high density residential, ne počkej, tax relief, možná bychom tady mohli dát relief, aby se mi sem nastěhovali lidi, tak jim trošku ulevíme od daní. Dáme tady určitě recyklaci, trošičku zredukujeme spotřebu elektřiny, vody, a dáme boost na vzdělání a dáme sem recyklování high ticket prizes. Ano, ne, tam jsme chtěli naopak zlevnit, není tady něco jako free, tady free public transport, ať s tím nemáme tam problémy a zdarma Wi-Fi, jo, to zní taky docela dobře, takže Downport bude asi populární destinace. Já jsem tady udělal už takový nějaký náčrtek, jo, tak jsem udělal, aby se dalo sjíždět teda ideálně z obou směrů tady té dálnice, takže jsme trošičku rozšířili tuhle tu křižovatku a pak jsme sem přidali tuhle tu křižovatku, na který ještě teda musíme zapracovat, co se silnic týče, poněvadž jsme ji nadizajnovali tak, aby se vlastně ze všech tady těch sjezdů odbočovalo jedině a pouze doprava. Tady teda můžete jet i doleva, i doprava, to je výjimka, ale jinak je to teda nadizajnovaný tak, abyste si vzali správný odbočení. Když tady chcete, tak musíte doprava, když chcete doleva, tak pojedete pěkně tady tudy a v tom případě se z toho stává zase odbočení doprava. No a tím bychom to plus minus asi tak měli hotový a doufejme, že to bude dobře fungovat. Tak a tady v tom downportu bychom udělali konečně tu pěší zónu. Takže si to tady takhle vymalujeme, tady tím malovátkem. Myslím si, že pěší zóna by mohla být takhle v podstatě celý tady ten okraj. Přemýšlím, jestli to neprotáhnout až sem, že by jakoby ta pěší zóna byla vlastně po celém tady tom pobřeží a třeba i takhle tady v údolí té řeky, tyjo, to by mohlo být dobrý. To by mohlo být dobrý. A pojmenujeme to, nebo to se nějak nepojmenovává. Nemusím tam náhodou dát, já už jsem to zase zapomněl, jo, ale já mám pocit, že tam asi musíme dát napřed nějakou důležitou budovu a to je Small Pedestrian Area Service Point, ano. Takže napřed tomu musíme dát nějakou tady tu budovu, která by tam teda zajistila přísun lidiček, takže ji dáme ji sem, to by nám to mělo snad odemčit, je to tak? Ne, není to tak. Tak ještě jsme na něco zapomněli. No, možná až tam dám nějakou pedestri. Jo, tady je to Autumn Park se to jmenuje. Aha, jsem to přehlíd úplně. No a my to pojmenujeme teda Downport Promenade. Downport Promenade, protože bych chtěl takovou promenádu udělat vlastně po celém tom prostoru tady podél vody. Ještě tady musíme navázat na některé teda naše linky. Minimálně máme tady tramvaj a tady jsem si našel něco, co je Metro Tram Hub with Road a to by se nám takhle hodilo krásně sem. A je to tramvajová stanice kombinovaná s metrem a metro je něco, co taky v brzký době budeme muset, v podstatě už budeme nucený udělat, jo. Ale to není všecko, ještě tady někde máme
naší lodní dopravu, když já si to tady takhle otevřu, tak nám tady jezdí ten trajekt a ten bychom určitě každopádně protáhli až sem někam k Downportu. A teďka jsem tady viděl něco, co se jmenovalo Ferry Tram Hub. Ano, takže je to hub, který umožňuje přestup mezi trajektem a tramvajem. A tady máme takový místečko zajímavý, který si myslím, že by se jako hodilo k tomu využít. Ukáž, jo, to je dobrý, to se mi líbí, bude to hezky jako na úrovni moře. A zároveň to bude je konečná pro jednu naší tramvajovou linku, takže my bychom sem zavedli tady tu silnici až takhle dolů, nenápadně. Tak a teďka potřebujeme tramvaj a jednosměrnou silnici. Je tu něco takového? Jo, je tu něco takového. To je dobrý. Tak, pak to ještě to pak jako budeme muset nějak spravit. Tak, zatím si tam dáme anarchii, aby mě to jako umožnilo to tady libovolně zakroutit. Tak a ukaž tady to, no, to by asi tramvaj nesjela. takovouhle zatáčku, takže to takhle hezky pěkně spravíme. No i tak to bude docela ostrý, takže možná to i to takhle trošku tak jako protáhneme. Trošku si s tím pohrajeme, ať to je plynulý. No, tohle už by, myslím, tramvaj mohla dát. My pak tady asi přemýšlím, že ta naše promenáda by přesto takhle mohla mít most. Ty brďo, to je nápad. No, tak jo, ještě tohle dáme trošku dolů. A můžeme tady protáhnout tu tramvaj, která doteď jezdila. Jo, tady jsem udělal takovou dočasnou točnu na konci Nest Pointu. A takže my tady můžeme takhle v klidu udělat si hezky zastávku, tuhle smažem. No a bude to končit tady. U téhleté stanice to ještě pořešíme, ale tím pádem tahle ta linka, kurňa, co to je za linku, kam až to vede? Jede tady přes Rockefeller Point, Eastwood Hills, rovně a do Newmanu, ano, takže to jede taková v podstatě pobřežní linka. Newman, Old Arch, Eastwood Hills, Rockefeller Point, Nest Point, Downport. Fajn. Tady ta, co jela křižmo, tak nám skončila na Tamara Islandu, dobře. A my tím pádem uděláme novou linku, už to vidím, už to tady vidím. A ta pojede z toho Tamara Islandu, takhle tudy do Downportu a tady bude pokračovat někam dál. Oh yes, akorát tady koukám, nemám tu tramvaj ještě úplně jako dokončenou. Se ani nevšim, člověče, takže tady uděláme takhle tramvajovou linku a teď to musíme nějak šikovně napojit tady. A možná bychom, jo, takhle to uděláme, takhle, to je ono. Ukaž, ty se trošičku, jako proč mě to tak jako spadlo dolů, takže to zvedneme. Tak, na stejnou úroveň. Aha, no to není úplně na stejné úrovni. Tak, dobrý, ono je to tady trošičku z kopečka, už to vidím. A tady se to bude teda spojovat, super, to mi dělá radost. A pojďme se podívat na ty pedestriánské věci. A můžeme si tady vybrat sandstone, můžeme si tady vybrat bluestone se mi docela líbí, anebo cobblestone ne, to je takový evropský, dáme si bluestone, asi si dáme bluestone. Takže pedestrian street with grass, pedestrian street, to je taková ta velká tlustá, člověče, a to jsou takový bulváry, přímo bych se nebál říct. Dobře, aby nám tam mohly zajíždět ty auta. Tak si tady uděláme někde křižovatku, vždycky to odpočteme, aby nám to vycházelo. Tak a tady bude teda ten bulevár se stromama uprostřed. Káž jo, a tady nám to tím pádem teďka nevychází, no to nevadí, hele, promenáda bude dobrá. Když tak tady uděláme jenom úzkou potom, ano, takhle to je ono, tady uděláme jenom úzkou už promenádu, tady už není potřeba, aby byla veliká, tak tady už to trošku i takhle zakroutíme. A tady bychom udělali asi, přemýšlím, člověče, promenádový tunel. Dovolí mě to, možná počkej ještě to uděláme jednou. Zanořit. No tak. Tak zkusíme dát, počkej. Že tomu vnutíme tunel, ne, to radši ne. To by nedopadlo dobře.
Aha, člověče, tak tahle ta cesta, co ono to je, Pedestrian Street, asi nejde zanořit, se obávám. Nejde z toho udělat tunel, což by jako svým způsobem dávalo smysl. A to nám trošku kříží plány, protože teď nevím, kudy to tady vlastně udělat, aniž bych tady dělal nějaký ošklivý most. Takže možná uděláme jednoduše to, že to tady změníme na silnici pro potřebu tady toho, tak ono i v té pedestrián, si myslím, v té pedestriánský, nemůže tam být silnice, může to nějak na sebe takhle navazovat, že bychom tam udělali kus silnice, pak bychom to zase změnili třeba na tu pedestrian road, jo, nějak to, nějak s tím, budeme s tím muset nějak pracovat. Takže takhle. Až kde se vynoříme. Tady se někde vynoříme. Raz, dva, tři. Tak. Kaž. Jo, to by šlo. Takže my začneme tady z druhé strany, aby to bylo rovně teda. Zarovnaný. Tak. A zatočená silnice. No, vydá. A tady se už bude moci zase moct pokračovat jakož to teda ta pedestrián, to znamená nějaká ta pěší zónička. No a trošku jsme přeskočili ten progres, vidíte, že už tady mám nalajnováno, jak to tady bude vypadat. Původně jsem říkal, že to natočím, pak jsem nakonec si řekl, hele, to bylo docela nudný a zdlouhavý. Je to samozřejmě zarovnaný do gridu, vůči tomu, co tak nějak se snažíme dodržovat, ale trošku flavoru jsme tam dali. Vidíte, jak tam jezdí ty tramvaje, nevím, jestli to vidíte. Jo, teď je to vidět. Tak tady ta linka dlouhá, co vede Bůh ví odkud přes Nest Point až do Downportu, tak bude končit, tady bude navazovat na trajekt, který už jsme teda sem taky zavedli, jo. Takže Tamara Island, tam se otočí, Nest Point, tady se zastaví na promenádě a dojede až sem. No a přes Hammersmith mi to jede do Tamara Island, takže já myslím, že je tady skvělá příležitost sem přidat jednu linku tramvajovou, která by začínala tady na Tamara Islandu a jela by, ještě to tady nedokončený, tady bude pokračovat dál. Zatím tady mám točnu, jo. Takže my uděláme zastávku tuto. Jo, tady nějak jako uděláme postupně zastávky. Tady samozřejmě bude ta hlavní přestupní na metro. A zastávka by mohla být i tady, ať ji neplácám zbytečně na to, na tu centrální cestu, i když ona tam vlastně stejně bude, beru zpět. Ona tady stejně bude muset být, protože tady mám ještě tu tramvaj, jo, co jede tady k tomu přístavišti a tam jsem ještě zastávky neudělal. Dobře, tak další zastávka bude tady na Tamara Islandu. Tady, šup na točnu a můžeš jet zpátky. Tak, já si to ještě tady dokliknu. Už to skoro bude. Fajn, a nějak bychom ji mohli pojmenovat, tady tu linku. Tramline 4 už není moc hezký, hele, Downport Line, já myslím, že se to úplně nabízí, bude hlavně vozit lidi v tom centru a dali bychom, člověče, tady bychom mohli dát nějakou jinou, co třeba tady tu. Jo, dáme ji takhle, takhle by to šlo, super, takže může vyjet. A proč bychom tady, počkej, tady bychom mohli ještě udělat nějaký jako pěkný okružní autobus, který by tady objížděl ty památky, tady bude hodně turistických atrakcí, doufám. Ale ještě s tím chvilku možná počkám, čiže depot mám až někde, až v Riversmouku, že jo? No jasně, hele, tak počkej, ještě sem, tady je takový jalový místo, dáme sem takhle depot na autobusy, ať to nemají tak daleko, určitě bychom tady chtěli taky nějaký taxíky, taxíky by měly být tady každopádně u toho metra, takže sem dáme takhle taxi, bude i tady. Ještě někde, jo, počkej, to je ta promenáda, tam se mně to úplně nehodí, tak dáme ještě taxi třeba takhle sem, dáme stanici a mám stanici taxi, jo, mám, dobrý, takže to jsem udělal. Tu loď, tu jsem tady teda taky, to jsem vám ukazoval, to už jsem sem zavedl, takže co se týče dopravy, už to máme víceméně asi pro teď pokryté. A můžeme pokročit k tomu, aby jsme sem teda, jo, ještě vám ukážu toto. Jo, ta promenáda teda tady začíná a takhle jde. A než se tomu budeme věnovat, teď promenádě, tak já jsem si říkal, že bychom se podívali, co bychom sem dali za nějaký ty speciální budovy. Ukaž, co tady je. Boat Museum, počkej. Orientální, to se mi moc nelíbí. Ale počkej, Muzeum lodí, nedalo by se to dát takhle sem někam? Hele, dalo.
To je geniální. A proč je to tak nahoru? Počkej, ještě to. Jo, trošku to snížíme. Tak a přiblížíme. No super, to jsem ani nečekal, člověče. Vypadá fakt dobře. Muzeum lodí. No, chybí mi tady elektřina. Ono se to časem rozjede, ta elektrika. Hele, ale my tady toho chceme dát podstatně víc. Jo, Grand Mall, ano, člověče, obchodák, pořádný obchodák by to rozhodně chtělo. Jenom ho musíme dát na správné místo a to správné místo by mohlo být třeba tady. To zní jako dobrý místo, ok, co tu máme dál. Mám toho většinu zamčenýho, bohužel, hele, tady ten High Interest Tower, tak ten vypadá monstrózně. Ty brďo, ten bude tady na promenádě, ale úplně luxusně. Fajn. Observation Tower, takže věž určitě taky. Tu bychom dali... Přemýšlím, jo? No to není zase tak jednoduchý, ale dáme ji tady na kraj takhle. Tak, Observation Tower, co je tohleto? Aviation Club, to se mi moc nehodí. Science Center, Expo Centrum, to se mi sem taky docela bude asi někam hodit. To bychom mohli lupnout takhle někam na takový jako jalový místo k té dálnici, takže tohle odstraníme a Expo Centrum bude tady. Výborně, tak já myslím, že to stačí, nemám tady ještě nějaký věžák, ale tady mám ještě nějaký věžák. Tyjo, já už nemám peníze, no tak to je hustý, tohle stojí jenom 20 tisíc, takže to sem ještě určitě jakože v klidu někam dáme. Víš co, možná tady ten věžák dáme sem. Ať tady taky něco je. Tak, downpour. Tady už to bude takový klidnější, jo. Tady v té části, ale teďka děláme hlavně to centrum. Tak, už se trošičku, už to trošičku přibrzdíme, dáme sem nějaké parky. Tady takhle k té silnici dáme velký park. Co je tohle? To dog park. Jasně, hele, tady ještě mě chybí nějaký silnice. Tady bude pejskovej park. No, mě to trošičku přesahuje, nevadí, hele, s tím si hravě poradím, jo? Sleduj. Tak. Hele, ale na té promenádě vlastně jsou speciální budovy. Tady máme teda ty silnice a já jsem to někde viděl a teď jsem to nějak zapomněl. Počkej, kde ono to bylo? Promenádový... Tady, pedestrian area, to možná pauznu. Pedestrian area plaza, takže to jsou nějaký jako náměstí, nebo jak bych to řekl, který se hodí teda k té pěší zóně, aby jsme ji vylevlovali. Dobře, hele, malej vozejk se zmrzkou, OK, co dál, tady máme small glass roof plaza, dobře, tak třeba tady large food truck plaza. Tady, large ice cream, takže velký ten se zmrzkou, ukáž, mám to tady, nebude až tady na konci asi, jo, tak, dobrý, hele, zkusíme tam nějak postupně dát, small fountain plaza, dobrá, co jsme sem ještě nedali, small food truck plaza, tak nějak to sem postupně takhle nalupeme na tu pěší zónu, možná tuhle silnici bychom mohli ještě takhle protáhnout. Chci tu s tím pruhem pro cyklisty, tak, aby jsme tady mohli ještě tak udělat nějaký baráčky. Tak, teď jsem ztratil, kde jsem to byl, ano, tady. Takže small food truck, hele, tady už mám big food truck, takže small food truck můžeme pro změnu, je to unikátní, není to unikátní, takže my to můžeme dát v podstatě kolik chceme, kam chceme, tak to je dobrý docela. Hele, tohle je nějaký takový velký. Aby jsme lupli až sem. Flower Plaza, já se přiznám, že jsem ještě nikdy nedělal tu promenádu, takže je to pro mě taková trošičku premiéra, takže teprve jako zjišťu, co tam vlastně všecko je k dispozici, jo. Large Fountain Plaza. Zase by to tady nebylo, ale tak tady kolem té věže to klidně může být takový placatější, dejme tomu. A tady jsou aj nějaký takový, koukám,
jako serpetičky, který člověk může umisťovat si jenom tak jako někam. To nevím, k čemu je, ale dobrý, přiznám se. Jo, takhle, že si to sami můžeme takhle nějak jako, že budeme chtít vyčtverečkovat, aha. A dát tam nějaký lavičky, nějaký tady ty blbince, aha, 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 chápu, chápu. No, já tam dám asi spíš něco takhle kloudného. Tak, co je tohleto? Moderní skulptura, no já se přiznám, že moderní umění jsem nikdy nějak zvlášť extra nechápal. Takže uvidíme, se zdobením to nebudeme přehánět. Pojďme tady udělat důležitější věci. Důležitější věci a sice, že v centru by měla být někde určitě střední škola. Takže ji rovnou dáme sem. Tady to takhle změníme na menší. Tak, máme tady ještě někde takovýto... musím to najít. Myslím, že to bylo... A, tady fotbalový stadion, ukáže, jak je to velký. Patří ke střední škole, patří každopádně fotbalový stadion, to tam prostě musí být. Jenom to musím správně umístit, hele. Tak, silnice bude... Tady. Sleduj. Ups. Aha. Hele, takže takhle jo, takhle bychom si nerozuměli. Tady mě to překáží fakt jako, že opět žvík. To mě docela štve, tak to zkusím ještě jednou. No vidá, už si rozumíme. Super. Tak. Sem dáme parkoviště. Takže střední školu tady máme. 2x4? Ne, 4x2. Tak. Stačí, dobře. Základní školu taky někam sem musíme dát. Hele, když už jsme tady u těch škol, tak to dáme takhle k tomu. Budeme tady potřebovat nemocnici. Ty brďo, mě docházejí peníze, já to normálně musím pustit čistě z toho důvodu, že nemám šlupky. Tak, co je tohleto? Krematorium. Tak nemocnice bude teda tady jenom malá. Je mohla by někde tady takhle u pěší zóny třeba. Nebo tady. Policejní, ty brďo, já musím si počkat, až si vydělám. Nebo bych si mohl půjčit, hele, já bych si mohl půjčit, dlouho jsem si nepůjčoval. Nebo počkej, já mám lepší nápad. Prodáme nějaký akcie, ty brďo, kde ono se to dělá? Manage investments. Ty brďo, 156 000, 139 jsme z tohohle získali. Hele, prodám, šup, prodám, tak. A koupím něco, co je down, generic industry. Ale za málo, jo, za 36 000 prodám. Něco, co je dole, třeba very legit, no tak to je very legit, ty brďo. Hele, tak to koupím za 42, tak. Třeba něco aj vylevlím časem. Tak, hele, mám peníze, tyjo, ty investice se občas vyplácí. Tak jo, hele, máme na policejní stanici a tady bychom chtěli nějakou high capacity. O, kolosální město. Odemkli jsme kolosální město. Co jsme to odemkli? Nějaký nukleární toto. Taky přístav. Nákladní. Aha. Dobře. Tak fajn. Tak to je fajn, že můžeme takhle veselé pokračovat. Tak, policejní stanici sem někam určitě dáme. Šup, hasičskou high capacity fire station dáme hnedka takhle vedle. Tak. A můžem sem ještě lupnout něco jako helikopter depot. Bychom mohli, jú, to je veliký. Ale počkej, to je takový, že se to hodí někam do takových těch blbejch rohů, kde je to blízko dálnice, ale co je tohle? Medical helicopter depot. Možná, kdybychom tohle dali stranou. Takhle to sem dáme. A tím pádem přemístíme tu nemocnici, kam já jsem jí dal. Sem. A víš co, tuhle nemocnici mi prodáme. A dáme větší nemocnici takhle někam sem, vedle toho heliportu, jo. Tak, sice high capacity hospital. Dobře, takže tady tu silnici bohužel musíme takhle odebrat.
Že tady bude vysokokapacitní nemocnice. A hned vedle toho sauna. Ne, sauna bude tady naproti. Tak, haha. Super, tak a teď se můžeme lupat, už si myslím, takhle velký nějaký rezidenční zóny a těšit se na to, až nám sem se zabydlejí nějací lidičkové. No a možná ještě tady by se udělala nějaká silnice, že, když na to tak koukám. Ať to tady není takové prázdné. Takhle tady a to samé tady. Ups. Možná u té hlavní silnice, počkej, já ještě musím přemýšlet vlastně, tady musí být i vysoká komerční někde, že jo, takže já to musím nějak šikovně rozdělit tady. Tohle bude komerční, tohleto a tady to bude ještě komerční a tohle už bude takhle zelená. Takže karty jsou rozdané, no a lidi se můžou zabydlovat. A příštím díle bychom samozřejmě, abychom je někde zaměstnali, tak za prvé zavedli metro a za druhé bychom začali dělat tady tu zemědělskou zónu, jo. Teda abyste věděli, co vás čeká, ježiš, co se stalo tady, ježišmarja, tady nám voda, voděnka, koukám, chybí zavedená tady k těm pár ubohým, nebohým průmyslovým budovám, co tady máme za nádražím, OK. No, doprava už se nám poměrně rozmělnila, což je fajn, tady si myslím, že hodně pomohlo, že jsme zavedli tu dálnici takhle kolem, no a už to tady roste, takže budeme netrpělivě čekat, jo, tady ta budova je mega a to tady bude hodně, hodně vyčnívat, jo, já jsem tady sice udělal jakože vysoký ty, ale chvíli to potrvá, no, ale to nevadí, máme takovou výraznou dominantu aspoň, tady jsem zvědavý u té pěší zóny, jak to bude fungovat. Když já si to tady nakliknu, kde ono to je, tady downport promena je tak happiness 71%, hodnota docela dobrá. Tady asi musíme chvíli počkat, než se tady něco vyvine, aby jsme si ještě odemkli nějaký landmarky, takže tam postupně budeme sázet. Možná bychom to mohli trošku boostnout, hele, pouliční muzikou a dodávat všecko, to nám trošku nažene nějaký ty servis auta, super, takže to vypadá dobře. Hele, já jsem se ještě říkal jednu věc, jo. Teď potom sice není poptávka, ale ona bude, že bychom využili tady ty oblasti a tady jsme to sice pojmenovali downport, ale pozor, my to tady uděláme trošku jinak, jo. Tady ta oblast totiž, to bude taková oblast sama pro sebe, to bude jako i vykřičená čtvrť. A my bychom to pojmenovali Soho. Soho. No, jestli máte nějaký lepší nápad, tak mi klidně dejte vědět. To je takový pracovní název zatím, jo, aby jsme se neopičili samozřejmě po Londýně. A teďka tady té zóně komerční přiřadíme Leisure Specialization. Tak bude to totiž vykřičená čtvrť, takže policies. Dáme vyšší taxu pro velký a komerční, jo, jen ať pořádně ty bordely zpeněžíme. Big business benefactor určitě. A tady teda s tím bikingem, ale jo, klidně můžou lidi dojet na kole, hele, ožralí, aspoň nebudu jezdit. No, na kole taky není úplně košer. boost connections, jas, o, to radši možná ne. ale dáme tady klasicky zdarma Wi-Fi, ne, kde to máme. To většinou dávám, ať jsem to někde ztratil. Nimby, no to určitě ne. Services, tady recyklovat, zdarma Wi-Fi, ano, to jsme chtěli. Tak. Máme tady něco v tom smyslu? Teď přemýšlím, kde ono to bylo. Ty parky, tourism, leisure. Tady je to tourism and leisure. A co tady je? Aha, tady jsou takovýhle nějaký fajnový, zajímavý věci k vodě a to se mi se moc nehodí, tak možná víš co? Co když tohleto takhle dáme ještě níž? Tak. A tady bychom mohli ještě si trošku pohrát s tím terénem, jo? Podívej se. Takhle tady udělat takovou náplavku, nebo jak bych to nazval, zkusíme to soft terrain, aha, tak,
Takhle, ukáž. A je to pořád dost vysoko. Takže ještě to trošku snížíme, pojede se z kopečka. Tak. Máme menší strength, trošku to softnem ještě. A můžeme tady udělat teda, aha, jasně, no jo, člověče. Třeba fishing tours, aha, tady mi to trošku koliduje teda. Nevadí. Co je tohle to? Riding stable, to se mi se moc nehodí. Beach volleyball court. A ten je potřeba, a tak dáme ho tady nahoru. To je trošku zvláštní, no ale dobře. A marina. Taky marina a určitě tady to molo bychom sem takhle, aha, to se mi sem nevejde. Nevejde, dobrá, nevadí, tak zkusíme aspoň. Jo, to už tam mám. No nic, tak jenom takhle. Hele, trošku to takhle dáme k tomu. Tak, tohle taky. No by se hodilo tady možná mít takovej ten, no, takovou tu hráz, ale já to sem nakonec dávat nebudu, nechám to jenom takhle. Ale dám sem každopádně takhle nahoru velký vykřičený domy, tady budou nějaký menší vykřičený domečky, tak. Nech se tu lidé zabydlí, teda zabydlí, nech se tu biznis zabydlí. Lidé moc ne. O lidi mě tady úplně nejde. Nemělo o to je zabavit. Tak, a proč nám sem nejde elektřina? Aha, nemáme to propojené. Dobře, to brisky napravíme. Tak, tady to musíme takhle přes tu dálnici nějak. Tak, aby se nám to tady provedlo, tak sem lupneme nějaký jednoduchý parčík jenom. A třeba tady soupač, no to se moc nehodí. Tak, už se to chytlo. Už se to chytlo, super. Takže může vesele Soho fungovat. A zároveň bude vlastně na promenádě, což si myslím, že je docela hodně chytrý. Tak co je s tou elektřinou? Já myslel, že už... Aha, já to nemám. To je zvláštní. Já myslel, že to jako mám, ale... Že bych, ne, mám elektřiny, mám dost. Tady ji mám zavedenou a už se to chytá, už se to chytá, super. Tak jo, tak jsem to možná jenom neměl odpauzlý. No a dobrý. Vidíte, že ty leisure je tady opravdu hodně, což je super. Pokrytí policisti dobrý, hasiči dobrý, jenom to tak jako kontrolu. Myslím, že tady ta nemocnice to tady doslova a do písmene ovládá. A co se týče vzdělání, tak to je trošku slabší, takže tady by se mi ještě hodila jedna základní školička, i když tady jsou stejně spíš, ale víš co, dobře, dáme ji, ať nežeru, dáme ji takhle a sem. A uděláme tady, já vím, že tady teda moc jako neřeším nějakou krásu, ale alespoň tady takhle uděláme tady tu zeď, když už jsme tam dali tu školku. My jsme to oddělili od dálnice a to samé bychom udělali někde tady. Počkej, tady máme, a dobrý, chytli jsme to správně. Tak. A tady to není potřeba. Tady je to dobrý. No, nemáme moc poptávku, tak samozřejmě to trvá, než se tady lidi zabydlí. Zatím jsou tady takový domečky prvního levelu. Ono, až se to vylevlí, tak to bude samozřejmě lepší. Buy it all shop. Musíme počkat, ale člověče, tramvaje ukáž, to jsou ty jiný tramvaje, ne, to nejsou, počkej, kam jsem dal, a tady jsou ty jiný tramvaje, ukáže, a jsou taky hezký, člověče, no, ještě tady moc lidí mě nejede, no. Tak jo, tak já tady nechám, ať se tady trošičku zabydlí, ještě si to ukážeme a budeme přemýšlet, co dál. Tady, jak vidím tu nedodělanou dálnici, tak mě ještě napadlo, co takhle sem připojit ještě přístav. Chvíli jsem přemýšlel nad nákladním, ale nakonec jsem si říkal, hele, tady potřebuju hlavně ty turisti a tak sem takhle lupnem prostě přístav. Mezinárodní nebo mezinárodní, takový ten, co přiváží turisty do města a z města
A vlastně je to úplně ideální, aby jsme tady tu mini dálnici takhle zavedli na jinou tu silnici. Tak a teď tam můžou v klidu najíždět auta. Zavedeme sem samozřejmě vodu a elektřinu, to je samozřejmost. Tady jsem si ještě dovolil trošičku vylepšit pláž o nějaký kameny, cesty, jo, prostě aby tak jako ta promenáda prostě tady podél toho přeci jenom trošku detailingu neuškodí. Tady jsem mají lupnou sochu, která tady nedává moc smysl, no ale ono ve vanile toho zas tak moc na zdobení není. Pro dnešek by to myslím, ale stačilo. Jak se vám líbí downtown?